Ahoj Freaks, zdraví vás Defy u sedmé části Let's Play na hru DSM4 a jsme u života Sydney a máme zase tmu, panebože, jak je to možné, když to tady bylo před chvílí. No a <laughs> aby jsme se k tomu dostali, tak já jsem se stáhla další mod. Uh, určitě bude druhá část mých modů, kde jakoby budu asi popisovat víc, co třeba obnáší tenhle mod, taky si hodně říkáte o ten mod, kde si můžete vybrat uh, svoje simíky, které chcete mít na střední, takže určitě o tom udělám video. Nicméně, my máme mod uh, k SNB účtům. Vítejte <laughs> u SNB účtu, jo. No? Je to počištěné, což je super. Nainstalovali jste si SNB účty do vaší hry. Jej. A tento mod se snaží vylepšit účtový systém i tím, že rozdělí účty a tím má možně platit zvlášť. Byly také přidány nové účty, jako například svoz odpadu kabelová televize, internet a poplatky za telefon. S novými domácími službami, jste nyní schopni si upravit vaše účty na základě toho, co chcete nebo co si můžete dovolit. Platíte pouze za služby, které máte zavedené. Doufáme, že tento mod přidá vaší hře další úroveň herní hloubky, úrovně, úpravy a reality. Děkujeme za stažení našeho modu a doufám, že si je užijete určitě, určitě a já potřebuju uh, si tady otevřít aplikaci. Takže uh, já jsem taky jako moc <laughs> zatím to neskoumala, takže tak jako vím, že nastavte si nebo zrušte domácí služby. Máme to jako na prvním uh, místě, takže si nastavíme. Základní uvítací balíček. Uh, to by jsme měli elektřinu, vodu a svoz odpadu. Pořizovací poplatek je 329, plný balíček. Máme základní kabelovou televizi, televizi, telefon a základní internetové připojení a prémiový je za 890 a ten má prémiovou kabelovou televizi a prémiové připojení k internetu. takže já určitě potřebuji tohle. Aha. Televizi, telefon a základní internetové připojení, a tady je prémiová kabelová televize a prémiové připojení k internetu. Stačí nám asi 100 za 208, každý se dáme upravit. Takže máme elektřinu, vodu, svoz odpadu, kabelovou, prémiovou si můžeme pak doplatit, a telefon máme teda aktivní. A portál vládních dávek, co to je? Podpora dítěte, spravujte svou podporu dítěte výživné. Uh, a žádat uh, o fond pro rodinu. Aby vám schválili ty dávky, si musí splňovat tato kritéria. Obětný pozemek nemůže být dražší než 40 000 simon nebo pro nájem nemůže být dražší než 800 simon. Vlastně podnik nezískává. podporu dítěte. Uh. Aha, tak ani nám nebudou přispívat na dětičky. Hele, ale nejde to třeba, jakože to dělá jako ta holčička. Uh, wait a minute, wait a minute to se na to podívat. Uh, Podpradítěte? Ne. <sík> Výživné, ne, nepotřebujeme. Uh, tak, toto asi ne. zpráva služby. Elektřina. Mhý. Autoprodej, jo. Přichá, teď jsem to dala jako, že ukládne. Dáme autoprodej. Prodat nadbytek. Uh, to bylo to třetí. Zaplatit účty za služby. Zaplatit daň z majetku. Máte čtyři čtvrtý týden, než bude třeba zaplatit daň z majetku. Čtyři týdny? Připokladná částka 4680. Teď nevím, jestli mám jako čtyři týdny, jakože před sebou. Aha, zaplatit už ty přes SNB, nemáte na SNB, klidněte zde a stáhněte si nyní. Uh, ale já už mám všechno zaplacený, ne? Nastavení. Tady si můžete i nastavit vlastní cenu. Mhm. Já si myslím, že to je asi nastavený dobře, takže takhle to můžeme nechat. A určitě vám dám do klidně uh, popisku, kde můžete najít na stahnutí tady ten mod a... Uh, ještě vám ho určitě ukážu samostatně v nějakém mém dalším videu. Uh, nevím, proč stala nespí. Stalo. Kamo. Stala bych chtěla udělat. Jo, co jsem ještě udělala? Tak jsem udělala trošičku každému, myslím, že jeden každodenní a jeden na zimu obleček. Holkám v oboje. Na zimu, myslím, že Bobuje. Ty jo, teď konstantuju, ale já se vám to teda půjdu ukázat. Teď tady neblábolím zbytečně, i když jste na to zvyklí. Tak, u Sydney máme uh, tady vlastně ten druhý styl, nebo druhý outfit, fit, říkejte si tomu, jak chcete. A uh, skočička mám, protože ona je cat lover, nebo já teď nevím, jestli jsem chtěla dávat. Dog Lavra, nebo ne, prostě ona je milovnice zvířat. Takže já, já prostě ji nedám, jakože je Dog nebo Cat, ale bude milovnice prostě všech zvířat. Uh, takže takto. Mně se strašně teda líbí, jako ten účes je nádherný. Tak, uh, to bychom měli. A pak tady máme, myslím si, že se mi dává i na zimu. Ono to vypadá dost podobně, ale tak. Tak a mamuča má druhý tady na standardní klasický nošení tak taťka má taky tak slotosem, hezky pěkně tady vidím, že mu to trošku je yeah. tady vidím, že mu to trošku víc, že bysme ti to museli Franku jako Haha. <háhá> tak dostal tohle s čili papričkou. Má rád redu čili peppers, takže má to s čili papričkou. A co se týče tady naší stely, já jsem jí chtěla dát nový účes. Já jsem se stala nějaký uh, dobrý, na to je její úbor číslo dvě a tady tlost má na zimu. A já se jdu teda domů podívat na ty účesy. Počkat, dáme si to teda na klasický, jestli jako se mi to bude vůbec líbit. Za děti, že ho moc nehrajou, takže uh, dáme si tady obsah a dáme vlastní obsah. No a teď, teď co, že jo? Tenhle jsem se stahla. A ten je pěkný. A teď ona měla hnědý takhle vlasy. Měla je trošku jako takový světlejší. Víte, jako, co myslíte? Jak mi se to hrozně líbí. A to ten člověk, který vytváří tu vlasy, jsou nádherný. Jsou fakt jako krásný. A myslím si, že uh, jako jí dělá hodně pro děcka. Takže kdo chce, tak ať si dá, ať si vygoogluje i um, Downloads to The Sims 4 a najde tam spoustu těch. Takže já bych jí dala, že jí jako vyrostly vlasy. Doufám, že to máš všude. Ne, nemáš, tak to je teda fakt vtipný. A dáme tě trošku světlejší. Tak, yes, tak, perfekto patronu. Tak, je ráno, uh, brzké ráno a mamča teda se pokusí udělat uh, snídaní a je sobota, je sobota, takže ona by to chtěla, aby prostě všichni si šli dát tu snídaní, takže já nevím, jako jestli bychom třeba neměli upéct jako nějaký dort nebo něco takového. Hmm, zimní dort. Hmm, tak dáme to tohle, tak dáme tenhle. Tak, jdeme pect, uh, dort. K tomu máme čajky, ty si tady klidně můžeme dát, to dáme vyhodit, každý si k tomu vezme. Tak dáme jen to takhle hezky sem. Uh, ty se ještě dospáváš, ty se dospáváš Ježíš, ty seš jako docela to a ty si hraješ. No, of course, jeden po Vánocích, jdeme po Vánocích. Um, I don't know, ty vlastně strašně slušej stále. Už má docela hlad. Tak tady pak koukat na mamku. Tak se s ní povídat. Přidat se k vaření. Myslím si, že přijde pozdě. Hm. Mami, ty jsi tak rychlá. No jo, já vím. Tak příště, jo, já jsem myslela, že spíš. A možnosti vychvalovat jídlo, tak to by mohlo. What? Myslím si, že se mi to povedlo. Ježiš! Mami, ty jsi, ty jsi vzala bez nás. <laughs> a bez čaje! Mami! No to, když Frank spí a Sydney spí, tak si půjde se mnou. No tak jo. Já počkám. Proč si nevezmeš rovnou ten čaj? Máš dvě ruce, ne? Jo, pardon, jsem na to zapomněla. No. Takže, uh... <laughs> uh, myslím si, že je parej to mile. Tak. Mamka má kudrnatý vlasy. Celá jsem přemýšlela, že uh, kdo by měl pomoci kudrnatý vlasy? To by už se asi ty máš takový vlnitý, tak to budeš něco mezi. Tak. Tak co, jaký to je? Je to výborný, máme škoda, že se tě nemá pomoct. Myslím si, že to tátovi asi nebude chutnat. No jo, dneska bychom měli jet někam, co, co, co bychom vyrazili třeba nahoře nebo tak. A mami, já jsem se chtěla zeptat, kdy budeme mít toho pejská, protože teď konc ta kamarádka a uh, kamarádka Sydney si koupili pejská, už mají i kočičku. To jsem vám chtěla říct, že vlastně jsem se koukala na rodinky a jak mám povolený ten vývoj toho příběhu, tak uh, Sydney na Nejka, já vám ukážu, protože možná z vás se někdo neorientuje, Nejka je, není Kiena, Kiena je sestra, um, sestra uh, Edna. A Nejka je Kelly a Kelly mají doma... Kelly má za mámu tudle, myslím, že? Jo, jo, jo. Má za mámu tudle, a a, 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 mají kočku a psa a měli bychom je taky jako navštívit, jenomže máme zaracha, takže máme smůl, že máme para, naprosto luxusně a je. Yeah. A co se ještě tak šustlo, tak je to, že uh... Z nějaké střední školy vrátil uh, Aidenův a Kienin Bratr domů. Já nevím, jestli ještě mají jako nějakého sourozence, o, možná že jo, já jsem jich tam napsáčkovala hrozně moc. A takže máme novýho chlapce ve hře. Nevím, jestli si ho jako úplně dám uh, do školy, ale mohla bych, jako je tam spousta míst, takže klidně. Ha, ona se jde tady krásně to, ona řekne, že jde teda ještě nahoru vysát a že pak půjde všechny jako vzbudit, že prostě pojedou na ten výlet. Tak, a, a se, mohli bychom si koupit ten piknikový košíček, nebo tam něco koupit. A se pak zajedou, že tak na, na, na oběd někde, když to trvá vždycky miliardu let. A, ty jsi stranak přežeraná, tak si tady dát a, dalšího šloufíčka. No, a co, tak jako, že byste se začali tady připravovat někdo. Hm, dáš si rychlou sprchu. Nebo prostě sprchu, ne rychlou, ale sprchu. A ještě jsem si stahla. Vytvořit kresbu, nechat vzkaz. Pro. Ještě jsem si stahla mod, kdy můžu licencovat uh, více. Mm, nebo jako bez omezení ty naše výtvory, což si myslím, že je super, ne, v Silvestr, no, tak pojedeme na Silvestr na hory. Kdo jako nejezdí na Silvestr na hory? Já teda ne, ale hodně lidí, jo. Vymyká se to kontrola, aha, fajné. Tak, vy si pojďte pak najíst. pardon, táta si zpívá. Ne, má rozpůl záchod. Ježíši. To jste tak hodný, že jste si ke mně sedli. To ti. nejde kanál vaření to je přesně ono. Já, já, když jsem vždycky to, tak jsem měla, že jo, když jsem si za, já teď z televize jako vůbec, jako mám televize, ale nemám jako programy, mám možná nějakou anténu, kterou si platí, že jo, každej. Ale všechno jsem zrušila a vždycky, když to máte, jako když to dáte nově, tak máte jako všechny jako zadarmo, ne? A já jsem koukala vždycky na ty kanály ovaření nebo jak prodávají prostě ty baráky za ty strašný miliony a... a... a vždycky mě my mi to pak vyply. <laughs> Ale dětský kanál tam máme. Ty taky jste si to po sobě mohli uklidit, vy smradi. Uh, Monka to teda půjde uklidit a... Ty jsi to dopila ten čaj, nebo jsi to nedopila? Ne, tak si to vypí. Co to je? Jablečný džus? What je heck? Oh, jí se chce hrozně čurat, ježíš, mare. Hele, já se trošku tady to uh, pošelýchám a jedem. vyrážíme na hory. vyrážíme na hory. Já tady koukám, že tady jsou jako ty pro nájmu. jako že jsme mohli jet na dovolenou na jednu denní, ale jako nemáme peněz na zbyt, takže to bude taková rychlovka, ale nikdy bychom určitě mohli na dovču. Vidím, že máme úplně nádherný. Uh, Nádherné, že máme úplně nádherné počasí a uh, Cynthia dostala, uh, s, s, pokutu jsme dostali, you have to be kidding, prosím vás, prosím vás, všichni se jako nějak převlíkněte, oni tady zdrhají všichni předtím, Mám já, ty v tomhle chceš jako, 65 za question, tak pojďte dovnitř, se ohřát. nebo spíš, pojďte se pře... Pardon, já jsem trošku nachlazená. Pojďte se trošku uh, převlíknout, ne? Trošku převlíknout. Pojďte se převlíknout. Kompletky. Nevím, proč prostě se nepřevlíknete automaticky, ale... OK. Dáme uh... Dáme ten druhý. Táta. Kompletky. A ona dostane ten červený kabátek. Yes. Tak, a jdeme ližovat. A um, co tady? Horké jídlo a nápoje. Koupit užitečné drobnosti. No, mm, vypadá to tady jako pěkně. Mm, já jako nic nevidím, ale Ježíš Mara, to je zde jezdovka. To je docela drsné. Um, no, já bych potřeboval, prosím, prosím, s něco jako a menšího, z, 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 jak to svítí na úplně. Aaaa. Vidíte někdo něco, protože já jako nevidím vůbec, ale vůbec jako nic. A... <laughs> Tohle je jako dost šialené. Hele, tady, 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 tady se dá sánkovat nebo i a, doporučuje se to sánkovat nebo snowboard. Tak, ty si budeš... Půjdeš... Uh, jezdit na snowboardu uh, opakovaně. Tak, vy budete sáňkovat opakovaně s stalo. já vím, že se to už jakože teď se to prostě pokazí. A tebe se si šel jet prostě nějakou tu sjezdovku. A lyžovat, jednoduchá sjezdovka, opakovaně nízká intenzita. Tak, a jedem. Let's go. Ta máma taková na speed 12, Ježíš. Ta máma se zbláznila. Uh, a ona je úplně fakt jakože. Uh, here we go. Um, tak. Hele, hele, opatrně, jo. Já doufám, že Ježíš, proč má minusko, ale ona na tom prkně vypadá dobře. Ona vypadá dobře i bez toho prkna. No, doufejme, že nespadne. Tyhle, to je fofr. Proč to to tak zrychlený. Tak, prosím vás, vy. <laughs> jo, tohle je dobrý. Stala kouká někam do z toho jsou středce. Já se bojím, já se bojím. Nějaká chyba, táta nám asi zemřel. Uh, doufám, že ne. Teď jsem si hledala, jak by šlo vymazat tady tohle. A uh, je to nějaký mod, no effect, něco. Uh, protože to se jako ruší. Ona by to byla jako hrozně fotka. But. Jo. Takže, takže tak. No. Uh, doufám, že oni, oni teda dojedou v pořádku. Protože jo. Tak, jdou si bruslit, opakovat eh, bruslit, jdou si sáňkovat opakovaně. Tata, -ta, ten vypadá na tom jako docela. Jo, já si myslím, že mu to jako jde. Squibby! Wow, jo, ono se mu to líbí. Jsem o zima, ale... Běžte holky, běžte, běžte, musíte trénovat prostě. Já nevím, proč já se vždycky vyberu takovou... Ej, jít Snowboardu. Uh, opakovaně. Vy jste tady párkrát osjet aspoň. Ježišmane, máme teprve 12 hodin. Je, teď... Ty... Je, teď... Ty ta stela, viděli jste to, jak spadla úplně, ale hlavu do toho sněhu, chudák. Ježíš, co se st... Ooooo, oh, co tady venku vůbec dělám? Ta je úplně naštvaná, že jako nejdřív, jako že má být doma a... Uh, tak a... Uh, um, počka, tady nemáme... Je, yeah, je, yeah, tady máme simítka. Když jsem teleportu. Že na by jsem došla. Uh, tak, máme smítka, Jo, tak utratíme pár rodičovských peněz. A... Tábornické odpuzovače a jiné dovednosti. Léčiva! Všichni jsou úplně v háji. Tady prosím pěkně. O, uh, tlo jste v pohodě. Tak je relativně v pohodě. Tak. Co tady vůbec dělám? Uh, tak, poslední si mítko. A jedeme. Jedeme pryč tady odsud, protože tady je Blizzard, očividně. Tak, všichni se tam s náma sejdou, doufám. Mně vůbec nenapadlo, že jsme měli prostě třeba do Finchviku, do té hospodky. Uh, na buřty. Na bratwurst. Uh, jdeme sem, ani nevím, kde sem. Um, no, ale jako tady je to moc hezké. Jsme čtyři, tak si vezmeme třeba tento stolek. Umít. <laughs> Doufám, že se jí nebudou bát, že prostě jim tam jde... Už jsem modlý, že ona jim tam... On tady dělá upír? Pojďte si prosím všichni sednout. A uh, že jim tam jde kritizovat jídlo, co to je? Tady jsou nějaký ohničky. Wow... Sednout si společně. Tam, byl tam upír, že jo? Nás obsluhuje upír. Co je? Ahoj, Siminko Cynthia. Myslím, že se mi líbí Simík Loario. Jo, to je dobrý. Ano, jdi do toho. Kde jsou ostatní členové naší smečky? Ano, prosím pěkně, ano. Uh, jsme tady, jsme tady všichni, uh, což je super. Um, Myslím si, že se vás tady vyfotím, všichni vypadáte velice skvěle. Velice, velice skvěle. Tak, uh, objedná tačka pro celý stůl. Takže, uh, mamka by chtěla třeba víno, no, ale to tady nemají. bohužel. Táta si dá kafe, protože je mu strašná zima. Uh, co mají holky mít, jako... No, holky si dají limču a mamka si dá vodu teda. Tak, před krmy vynecháme a dáme si teda hlavní uh, chod. Ale já nevím vůbec, kdo co si dáme. Zalesácká pole. Lososa. Tak toho si dá mamka. Steak. Taťka. Asi dne je taky masová. A Vždycky ty dětské, jak se dávají tu pizzu nebo ty hranolky, tak přesně ona se dá takhle toto. Takže jo, tak a povídejte se nás hodně si povídejte. Oni jsou jako na ní naštvaný, teda táta moc ne, ten je jako, ten je jako takovej, ten je jako v pohodě, ale ona je taková jako, hadec se kvůli špinavému prostředí. Jo, že bych chtěla jako, že by trošku, jako, že, že, nechápe prostě, proč jí máma jako nutí to a že nemůže jít na ples. A ona je to jako sklikní, že tady prostě nemůže takhle mluvit na hlas, máma je taková konzerva hrozná. Táta Tata je už teď naštvaný, protože nechce, aby se jako hádali. a měla by se stanovit nějaký předsevzetí, ne? Stanovit si předsevzetí. Mamka. Nejce drahou polovičku. <laughs> A, třeba napsat knihu. Kuchařku třeba bych mohla zkusit napsat. A, ty si dáš přece vzetí použít to chůze celebrity, což nechceme. Dodat inspiraci burcování. Wow. Stanovit si přece A jak mu nejde zhubnout? Už mi už nemůže víc zhubnout. splnit si aspirační co to asi nezvládne. Ha, ah, zkusíme, no. Zkusíme, zkusíme. Ty si dáš... Mm, zhubno. Uh, najít si druhou polovičku. Zlepšit si dovednost. Proč tam není třeba jako mít psa? A to, by asi jako ani nedám, protože nevím. Ale nehádejte se, jo? Ježíš Maria, proč prostě. to? Wow, tak tohle to. Jo, on asi nadává, jakože Frank nadává. Frank nadává tady na tu, na Sydney, že jako se tak k matce chovat prostě nebude a ještě na veřejnosti a prostě, že porušila jako tu, že porušila oh, tu večerku, že to je prostě pravda a že oni se o ní báli a takhle. Máma je jako flattered a Sydney jako o, oh, to bych od táty jako nečekal, ok. V pohodě, tak v pohodě. všichni uh, se dají teda předsevzetí. Tak, a doufám, že se budou... Ježíš, se furt jako vsteká. Tady ona bude debatovat o existenci upíru. Kdo volá? Uh, Helenko... Uh, Helenko? Siminko <laughs> Sydney! Ještě předškolním plesem chystáme takovou malou akcičku. Přijáž se. Já nemůžu a podívá se vražděně na matku. Mě zajímavé, kdy nám přineslo to jídlo, jako už je 15 hodin a máme jako docela hlad. Finčvik, no zrovna je v trh ve Finčviku. Máme s ním, jo, něco. We? Otec, raněná, no, no. Oh, tak jí to jako zasáhlo jako dost, že na ní věl. Hm, možná protože, možná, možná že to udělal, protože prostě je ty Cynthia docela špatná jako s ze své práce a že jako, mm, neví jako co se sebou, má asi krize středního věku, že já tam nechci jako zrovna velkou no. No, uh, všichni jsou rádi, protože mají jídlo. Of course, uh, zase potřebuji tam dát pryč ten blbej ten, to je z dálky moc, tak, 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 potřebuje tam všechny, hezky, pěkně, i s jídlem, tak, nice. No a, jo, tak to, to, hmm. Můžete začít, prosím vás, jíst? <coughs> Jedi, jedi, nice. Já jsem ráda, že mám takovouhle rodinu, že prostě jako fakt chodějí na, na več, nějaký akce společný a tak dále a tak dále. A prosím s lososa, prosím s mě steak a ty si prosím tě sněz Co? Já nevím prostě, co jako, co jako ode mě chtějí. Tak. Si myslím že to bylo docela dobrý, výborná salámová pizza dokonce, hm. A nakonec se baví docela dobře. Mm. Tak, a teda dojíme a zaplatíme. Kdo mu volá? Si mu oficiálně řadí mezi pejskaře. Co nastihla úplně přesně, tam bylo. Muči piči. Hmm. No, jako jo. No a uh, jedeme domů. Takže jsou doma um, a já jsem ráda, že teda někde vyrazili, jo. A jsou všichni hrozně unavený. Takže máma asi jako odpočet, uh, ty jo, nevím, jestli to jako by dá zůstat z hůru dlouho do půlnoci, ty jo. Um, asi ne. Ale. Uh, hmm. Chvilku by se mohli prostě ještě podívat na nějaký film. Uh, filmy mají asi všechny. Uh, co se dáme, co se dáme, pro dávám ty, tak dáme třeba. Mm, tak dáme třeba tohle a sednou se k televizi na všichni. Jeden, dva, tři, tři místa, takže určitě všichni ne. Tak to by se měli taky asi nějak pořešit. Uh, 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 že? Takže v příští části uh, úkol je jasný zařídit, jim a tady nějaké křesílko. Oni mají teda křeslo tady někde venku, ale teď tam samozřejmě nikdo nechodí, protože je zima. Mají tam křesílko, že? Mají tam křesílko. Takže tady není takové to houpací křesílko. Hmm. hm, Někdo ukrát. Někdo ukrát křeslo! Call the police. Uf, já jsem se lekla, že něco hoří. Ale dala jsem sem to ten dvou, dvou, dvoj, dvoj. A tady mají teda tu... A to hopací křeslo, ale jakože třeba nechápu, co je tohle, jo. Jestli to jako tady bylo. To je jako... Asi jo, oni to mají takhle jako rozmístění zvláštně. Uh, takže já to tady takhle jako dám a uh, už si těším, až budeme sázet, už někdo bude zahraničit, myslím si, že má rada zahraničení Sydney, uh, takže tak, Maria. to v okno nechci, no a já se tady s váma rozloučím, doufám, že se vám tohle část vlastně líbila, podívejte si na ně. A jo, a doufám, že se uslyšíme, že mě uslyšíte brzy a, a děkuji za každý jeden komentář, a za každý jeden like a za každý jeden odběr. I love you guys. Ahoj, mějte se a hrajte si míky. Ahoj, ahoj. ahoj.